Dámy a pánové, dobrý den. Já musím říct, že můžu možná opakovat některé věci, které tu byly řečeny, ale učiním tak trochu jinýma očima, protože sice pracuji v psychiatrické léčebně, ale původní odborností nejsem psychiatr. Prosím další. Nabyl jsem osobního dojmu, který se mi tu potvrzuje, že česká psychiatrie nevzkvétá. Prosím dál. Co v tom všechno hraje roli? Za prvé dlouhodobé chybění řádné koncepce, která by oboru dodala novou dynamiku a nové sebevědomí mezi obory ostatními. Čili říci si, co pacienti a společnost od našeho oboru vlastně očekávají. Zda síly a prostředky, které k tomu máme, jsou přiměřené nebo ne, zřejmě ne, nevíme úplně v jakém rozsahu. Jakými metodami těm nových cílů dosáhnout, co k tomu potřebujeme, ty vlastně kdo jsme, kam kráčíme a kdo udělá konkrétně co. Prosím dál. Dále podle mého v těch koncepčních obtížích hraje roli značná heterogenita poskytovatelů, která je zřetelně větší než u ostatních oborů medicíny. Máme psychiatrické léčebny, máme psychiatrické kliniky, máme psychiatrická oddělení nemocnic, máme ambulance, máme navazující sociální služby ústavní a navazující sociální služby, nebo abych raději řekl sociálně zdravotní, kam bych řadil extramorálního typu, kam bychom, řekněme, mohli řadit komunitní péči. Dalším faktorem je finanční útlum, značný a dlouhodobý. Psychiatrie má dvakrát nižší podíl na tom zdravotnickém koláči, než je běžné ve vyspělých zemích. To představuje dlouhodobý vnitřní dluh. Asi daleko patrnější je to samozřejmě v absolutních částkách, kde my poskytujeme péči v léčebnách za 50 € za lůžko den a ve vyspělých západních zemích jsou to stovky, řádu stovek. Teď někomu asi jdou ty psychiatrické peníze navíc. Já nevím, kdo to je, ale ptám se, co s tím, nějakou formu restituce. Určitě bude nutné zapravit vnitřní dluh a tento není jediný, uvidíme dále. Prosím další. Čili stojíme před diskuzí o transformaci psychiatrie, kde hrají roli asi následující faktory. Určitě dozrála nutnost přerozdělit prostředky. O tom jsme již mluvili. Vyskytla se příležitost získat prostředky dodatkové ze zahraničí. Nevíme, s jakou jistotou nebo s jakou pravděpodobností, ale v každém případě jsou určeny pouze pro tranzitní náklady, nikoli pro hrazení provozu toho suponovaného nového systému, k němuž máme dospět. Máme tu nové formy doplňkových služeb, které se hlásí o místo na slunci. Jsme pod tlakem požadavků na vyšší pobytový komfort pacientů, jsou požadavky na větší individualizaci péče, ale velkou překážkou v tom všem je chybění propojení mezi zdravotními a sociálními službami, což si myslím, že alfa a omega. A řešíme snad v tomhle roce úspěšně problém, co vlastně akutní a co je následná péče. Kdo provozuje služby akutní pod hlavičkou následné péče, či nějak napravit, narovnat tu situaci, co je který typ péče vlastně. Prosím dál. Ta naše transformace diskutovaná se samozřejmě nežijeme na pustém ostrově, odehrává se v určitém kontextu. Probíhající reforma zdravotnictví počítá s centralizací odborné lůžkové péče. Argumentem je úspora a kvalita, řekněme za cenu poněkud svízelnější geografické dostupnosti. V psychiatrii vlastně jako bychom byli napřed.
Jenže v diskuzích o transformaci se podle některých návrhů počítá s jakousi jízdou v protisměru, kde argumentem je přiblížení lůžek pacientovi a rodině, čili s tím se musíme vypořádat, jestli psychiatrie je opravdu až tak specifická, abychom toto dělali přesně obráceně. Prosím dál. Každá lidská činnost, tedy i transformace, má svá rizika. První podle mého je psychologická past, kterou bych nazval modelový pacient. Je to taková marketingová chyba, kterou všichni známe z diskuzí za posledních 20 let. Vahou diskuze a s délkou trvání se nám ty cílové osoby pořád zužují a zužují. V případě psychiatrie je to nepříliš starý, slušně kompenzovaný psychotik s nějakým defektem sociálním, nikoli však masivním. Jenomže pak se tam, co s tou většinou, s tou masou ostatních pacientů, o které je snad se starat a kteří nezapadnou do případného nového paradigmatu. Další riziko vidím v heterogenitě zahraničních zkušeností. Tady můžeme vyzovávat rozinky bez kontextu tamnějšího i bez kontextu našeho. A ono to může dopadnout při troše nepozornosti, jako když nejsekla kočička Pepry Gord. Jako riziko vidím provozní náklady velkého počtu malých zařízení, o níž se také mluví, že by se měly budovat. Tam pak je samozřejmě problém udržení kvalifikace personálu v celé šíři oboru i zajištění nepřetržité dostupnosti nepřetržité péče. A úplně asi hlavní riziko, protože v českých zemích, kde známe své abrahamské, je překotnost a ideologická předpojatost při jakémkoliv jednání, která vede k revolučnímu skoku a potom nám dojde dech. Prosím další. Jak do toho vstupují léčebny? Tak určitě velké úkoly, jaké si klademe, vyžadují soustředění sil a prostředků. Tak ty síly a prostředky ne, ale ten moment toho soustředění je v léčebnách určitě obsažen. Samozřejmě léčebny se chtějí proměnit, léčebny se také proměňují silami, na které stačí a které mají, a dosáhli v tom už značného pokroku. Rádi bychom jistě všichni mnohem dále. Podle mého soudu ovšem proměna, transformace neznamená okleštění. Nejde totiž o kvantitu, ale o strukturu či o kvalitu. Brzdu vidím v legislativě a v penězích nejobecněji úplně řečeno. Léčebny se v té diskuzi předtransformační musí vypořádat s některými mýty, které se neustále opakují, tedy že jsou ošklivé a zastaralé, no jak které samozřejmě, a až do té míry, do jaké z péčí řádného hospodáře dopustil majitel, to je převážně Česká republika. Vyskytuje se názor, že léčebny jsou historicky úplně překonané. Já nevím, nejsem si tím jist, protože ze zkušeností z vyspělých zemí západně od nás plyne, že v některých zemích tento názor existuje a v jiných pravý opak. Pak se opakuje, že léčebny se věnují pouhé detenci a farmakoterapii, že se chovají ošklivě pacientům, že tam vázne somatická péče. Kdyby to člověk měl shrnout takovou stalinskou parafrázi, pak by z toho vyvodil, že není léčebna, není problém. Jak je to doopravdy? Léčebny se určitě modernizují s každou korunou, kterou mají navíc, kterou nějak získají. Otevírají se pacientům i veřejnosti, v smyslu destigmatizace, dělají pro to, co je v jejich silách. Pracují na kvalitě a bezpečí péče, mnohé léčebny jsou v tom i akreditovány, některé reakreditují dokonce. Léčebny podle mého soudu, z toho, co vidím, pojímají pacienta v celé jeho psychosociální jednotě, čili není to těch 10 minut na recept, dělá se tam toho mnohem více. Léčebny k tomu také mají nějaké síly a prostředky, mají k tomu vlastní týmy klinických psychologů, sociálních pracovníků i ergoterapeutů, takže provozují psychoterapii, léčbu kreativitou, léčbu pomocí zvířat a tak dále. Nutno podotknout,
hodnota, už to tady přede mnou někdo říká, že právě v té komplexnosti tkví nenahraditelnost léčeben jakožto postgraduálního výukového centra. Čili nemohu si pomoci, léčebny jsou páteři lůžkové psychiatrické péče. Tady je jenom jeden obrázek, druhý ještě prosím tak na ukázku, že nejsme tak uzavřené temnice, jak se někdy jsme černě malováni. Prosím dál. Otázka somatické péče, jak vypadá léčebně. Já sám jsem somatický lékař, takže mohu říci, že se k tomu mohu ještě vyjádřit než psychiatrii vlastní. Léčebny samozřejmě v různé míře mají jak vlastní, tak i svůdní odborné lékaře. V naší husté síti mají nepochybně poblíž nemocnici svým komplementem. Kdybych mohl mluvit jenom za naší léčebnu a dát to do takové mediální zkratky, tak náš pacient má na magnetickou rezonanci 4 kilometry. Na druhé straně je pravda, že mnohým nemocným se dokonce řádné somatické péče dostane až léčebně. Lidé přicházejí s velmi zanedbanými chorobami, nepoznanými, nebo naopak jejich léčbu přerušili pro nedostatek adherence a léčebně se to teprve všechno řeší. Pak bych připomněl, abych rozšířil toho modelového pacienta, naše léčebna například má 4 gerontopsychiatrická oddělení a to je hromada právě somatické péče, která tam převažuje, čili somatické péče v léčebnách je dost a dost. Naopak v ambulantním prostředí, což nevytýká ambulance, prostě je to tak, je mnoho bariér k zajištění somatické péče. Ten pacient je prostě jednou stigmatizovaný, bohužel je v očích zdravotnické veřejnosti a somatičtí lékaři, kteří nemají soustavnější zkušenost s duševně nemocnými, tak představují dost velký problém, že s nimi neumějí jednat, neumějí s nimi hovořit, čili nedostanou od nich tu správnou anamnézu a mají snahu je vytěsnit na okraj a svou péči minimalizovat, jako, protože pro toho duševně nemocnou to takzvaně stačí. Pár slov bych si dovolil o struktuře péče v léčebně a sice současně jaká je, jaká by měla být. On zákon o zdravotních službách nám rozlišuje a definuje nějaké druhy péče, už to nejsou jenom tak slova na zdařbu vystřelená. Čili máme tu akutní péči, která v léčebnách dávno probíhá vlastně od jakživa. Ale my jsme až doteď vedení a definování převážně byli jsme jako ústavy následné péče, takže poměrně záchranka jako běžný host ústavu následné péče jistě nekoreluje úplně s realitou. Takže se snažíme o to mít akutní péči nasmlouvanou, řádně definovanou. Na následnou péči bychom nesměli nahlížet v užším slova smyslu podle zákona o zdravotních službách, protože až do teďka se tím rozumělo obrovské rozpětí od skryté péče akutní až na hranu péče sociální, kde jsme byli vystaveni těžkému bombardování ze strany BZP. Proto se v zákoně objevil pojem dlouhodobá péče, která ve věcném záměru byla definována jako zdravotně sociální, to mělo být synonymum. Vypadalo to jako naděje pro všechny chronické pacienty právě na té, kdy už nám byla vyčítána ten přechod na hranu té sociální péče. Jenomže prováděcí předpis chybí, nepodařilo se, byla řada překážek, takže pokud jsem informován, tak to nějak víceméně usnulo. A tím není úhrada, tím není nic, takže ta věc je definována v zákoně, ale nefunguje. Byla by pro nás, pro řadu našich pacientů, jak dělána. Pak už nezbývají než sociální lůžka, která v léčebnách sice jsou, ale zřizujeme velmi opatrně, protože ta úhrada není dostatečná a dneska nikdo není v pozici, aby mohl pracovat s plánovanou ztrátou. A to mě vede k závěru, že bez prolomení té betonové bariéry, té mažinotovy linie mezi zdravotní a sociální péčí, bez toho nelze vůbec o žádné reformě debatovat, to by byla naprostá ztráta času. Komunitní péče je progresivní složka systému. Ovšem jde o to, jak ji budeme definovat a jaké budou podmínky. Já na ní hledím zase v jakési zkratce jako na
ortézu sociální dysfunkce pacienta, která může vhodně doplnit lůžkovou péči v případě vybraných pacientů. Zatím je málo kapacitní, laťka k přijetí pacienta je vysoká a pokrytí geografické i strukturální, to znamená druhy péče, které ty jednotlivé organizace poskytují, je velmi nepravidelná. A hlavně je obtížné zatím do této sféry svěřit dlouhodobého pacienta, zdůrazňuji to slovo dlouhodobé, když mají tak nejistou existenční pozici, stačí nešťastné rozhodnutí jednoho úředníka a mizí nám tropy, mizí nám hospic, centrum pro nevidomé, čili najednou nám zmizí komunitní služba a co budeme dělat. Úplně na závěr naše vlastní zkušenost. My jsme otevřeni 5 takovým službám, než bychom si je vybírali, to jsou všechny, které se v regionu nabízejí. Měli jsme 2099 přijatých v loňském roce, z toho 41, čili necelá 2% pacientů bylo nově převzato do komunitní péče. Převzetí myslím poskytnutí takové péče, že už nemuseli být z toho důvodu hospitalizováni. A považoval bych tohle číslo za jakousi incidenci. Nicméně máme řadu pacientů, které v takové péči a kontaktu se službou jsou případně nehospitalizováni a zase se do té péče vracejí, což by byla jakási prevalence a tu se snažíme v tomto roce teprve spočítat. A tu reformní, nebo jak jsem řekl, předreformní diskuzi jsme si zkusili mimo jiné namodelovat na naší léčebně, tedy středně velké léčebně, která má 15 oddělení nejrůznějšího profilu, od ochrany až po geronto. A došli jsme k závěru, že asi jenom třetina našich pacientů přicházejí v úvahu k výběru pro komunitní péči. Ne ke komunitní péči, ale vůbec k diskuzi o ní. To znamená, u 2/3 taková otázka by a priori vůbec neměla smysl. Takže já poděkuji za pozornost výrobkem našich pacientů a ještě poslední bych tam na závěr za sebou nechal doznít zajímavou učebnicovou citaci. Děkuji.